No tak dneska jsme měli velmi špatný vstup do utkání. Slovácko nás přehrávalo, my jsme neměli vůbec energii k tomu, aby jsme nějakým způsobem byli schopni zastavit, zaslouženě dali bránku. Druhým poločas jsme si myslím jako zvýšili aktivitu, měli jsme tam nějaký závary, ale nebyli jsme úplně tak přesní a v takový jako hladový potom tu branku střelit a zaslouženě jsme prohráli, takže hodnotí se mi to těžce, ale i z těch špatných věcí je potřeba se poučit a máme před sebou ještě dvě utkání a už budou nesmírně těžký, ale jdeme s cílem si to se Spartou ze Slaví rozdat a uvidíme, co z toho bude. Děkuji, pánové, prostě pro vás, Pavel Petr. Jestli můžu, dneska jsme tě tam viděli hodně poletovat, ty střídačky, hodně gestikulovat, takže jsi byl hodně nespokojený s tím. Ne, spíš jsem chtěl tu energii jako přenést na ty hráče, aby protože jsem cítil, že nám ten zápas utíká, takže jako spíš tady tím způsobem a samozřejmě jsem se snažil, jo, jak říkám, tu energii do kluku dostat. Úplně se to nepodařilo, ale je to škoda, protože to byl domácí zápas a my jsme ho chtěli zvládnout, takže tak. A co tam chybilo v té finální části, protože nevybavím si jedinou šanci, kterou by Boleslav měla za ten zápas? No, co tam chybilo? Dobrý rozhodnutí, kvalita a větší hlad po golech v 16. To jsme tam dneska neměli. Napadlo vás hned jako, že sakra, tak o víkendu nám se takhle hezky kaplo a teď tohle? Ne, takhle jsem úplně nepřemýšlel, ale souhlasím s vámi, že jako teď už v kanceláři jsem o tom přemýšlel, že vlastně to byla taková ta paralela se zápasu s Baníkem, soupeře rychle góla, výborně brání a jako vlil mu to, jako tu energii do toho výkonu a my už jsme se tam pak samozřejmě velice těžko dostávali, protože Slovácko je v defenzivě velmi, velmi dobrý. A je to o tom, že prostě ta poslední třetina hřiště, to je jako ta vysoká škola fotbalu a tam prostě musí být kvalitní, rychlej, mít výborný rozhodnutí a to je samozřejmě v té to je prostě těžký, složitý a ukázalo nám to, že pořád máme na čem pracovat. Trenér Baránek před vámi řekl doslova vlastně, že rozhodčí dneska nepískali hlouposti. Jak jste to vnímal vy, protože nikdy mi přišlo, že ty situace, které byly třeba, řekněme, pade na pade, tak byly tak jako zvláštně posuzovány. No, tak já nejsem ten, abych se tady vyjadřoval k panu rozhodčímu, myslím, že to bylo standardně řízený utkání, ale samozřejmě jako trenér domácího týmu a týmu, který prohrál, tak samozřejmě, když bych měl říct, že to bylo vždycky kde to bylo pade na pade, tak to bylo ve prospěch Slovácka, ale to je jako i ten můj pocit po tomhle zápase, ale Dalibor Černý je výborný český rozhodčí a zvládá to dobře. No tak teď jsme dali přednost jiným hráčům, ale Vasil ukázal v tom střídání, že byl velmi platným hráčem a v tréninku pracuje, jako všichni tady hráči, velmi dobře. Budete se třeba zaměřovat do těch posledních zápasů proti pražským z na to, aby se třeba zase Kušej rozvzpomenul na ty výkony nebo aspoň góly, asistence spolu s záleží, jaký zvolíme gameplan do těch zápasů, takže ale rozhodně s Vasilem počítáme, protože ten jeho přínos pro tým, ať už jako střídící hráč nebo hráč v základu je a bude velký, ale jak říkám, vycházeli jsme ze zápasu z Baníku, takže jsme ho tam dali už jako střídajícího hráče, šli tam v poločase a ukázal velký přínos pro tým. Evropa, ale Boleslav je zároveň v letošní sezóně specialistou na Spartu, tak
zase to bude aspoň neprohra. Ale to už jsme strašně, teďka v tuhle chvíli v mý hlavě strašně daleko, teďka vstřebávám tady ten zápas a uvidíme, co přinese sobota, ale jak říkám, budeme teďka hrát s dvouma týmama, který jsou ti nejlepší, to ukazuje body a postavení v tabulce, takže nebude to úplně tak lehký utkání. Děkuji. Ještě nějaký dotaz, Honzo? Dobrý den. No tak pořád jsme čtvrtí, pořád v tuhle chvíli ještě máme dva body náskok, takže se v podstatě nic nezměnilo, když soupeři budou hrát. Ty další zápasy, hele, úplně jako nevím, co na tuto otázku říct. Prostě my se musíme dobře připravit na ty následující zápasy a ukázat to, jestli na tu Evropu máme nebo ne. A já věřím v to, že náš tým je zdravý, že je namotivovaný a že ještě s těma kartama zamícháme. Stručně, Slovácko nás porazilo tak, jako my jsme v sobotu porazili Ostravu. Dostali jsme rychlýho góla, ještě první poločas nějak, nás tak nějak tlačili, druhý poločas zalezli do hlubšího bloku, hrozili už jenom z breaků, ale už nevystřelili na bránu a my jsme si nedokázali vytvořit nějakou pořádnou šanci, za který bychom dali góla. Díky za hodnocení, vaše dotazy. Jarda Bílek. Blbá otázka na gól, na ten gól, dalo se chytat? No, tak já mám takovou mentalitu, že chytat se dá všechno, ale on to střílel Juroška z první, já jsem viděl, že tam je volný, že se to k němu odrazilo, že bude střílet, pak se mi to schovalo mezi, myslím, třema našima hráčema. Nebylo to nějak extra dobře umístěný, ale jak říkám, schovalo se mi to a neviděl jsem to do poslední chvíle. No, pak ten přijímal, to byl parádní zákrok. Bylo to z další vzdálenosti, nebylo to úplně hnedka za vápnem, takže jsem si věřil. Neměl to zase takovou razanci, aby to skončilo v bráně. Přitom, že Boleslav neměla moc šťávu, jak na to, že se hrálo v podstatě skoro bojstvo v Evropě. Jak to vnímal ty ze zadu, jak to viděl? Těžko říct, proč jsme si nevytvořili šance. Asi nám úplně nejde hrát takhle do zabezpečné obrany. Nedostali jsme tam žádnou pořádnou myšlenku, nějakou přihrávku, nějaký solidní centr. Neviděli jsme si s ním rady. Je to velká komplikace v tom boji o háj? Tak samozřejmě bod by se hodil každý. Dneska jsme chtěli mít 3, aby jsme tam trochu odskočili. Nechceme úplně spolíhat na ostatní zápasy, takže musíme ještě urvat každý bod, který půjde a při nejhorším spolíhat na ostatní zápasy, když se nám to nepovede. Co jsi teďka dostal na pozici jedničky poslední zápasy, je tam nějaký plán nebo jste určitě jednoho týdne? Sestava i včetně golmanů se řeší až třeba ke konci týdne, jak se s těm hráčům daří v zápasech, jak pracují v tréninku, jakou mají aktuální formu. Takže řeší se to až ke konci týdne vždycky. V sobotu máte oblíbený soupeře? Myslím si, že jsme jediný tým, který dokázal dvakrát obrat body. Kdyby se to povedlo i po třetí, bylo by to skvělý. Jak říkám, každý bod bude důležitý. Děkuju. On za malý. Dobrý den. Dodává vám ta série nebo ty dva zápasy, kdy se Spartu neprohrál, jako sebevědomí do toho zápasu, že si budete třeba na Spartu víc věřit, co na tom hledu? Tak určitě jo, doma jsme je porazili, venku u nich jsme uhráli dobrý výkon remízu 1-1, takže budeme určitě sebevědomí a určitě se pokusíme zopakovat ty minulý výsledky.